Dámy a pánové, vážené kolegyně, vážení kolegové, nacházíme se před historickými prostorami naší Alma Matris a projdeme si všemi těmi nádhernými sály a prostorami, které slouží studentům a pedagogům. Jdeme nyní od kašny, kde se symboly heraldického lva od sochaře Hanzíka před průčelí Univerzity Karlovy, které je dílem Fragnerovým a vlastně symbolicky zde vidíme okna do pracovny pana rektora a do prostor akademického senátu, tedy dvou mocí, které jsou u základu Univerzity Karlovy, spolupráce senátu a rektora. Na tom nádvoří je také nejmladší památka univerzity a tou je památník obětem válek, jak tam značí ono i Bellorum Victimis a je tam i připomínka Univerzity Karlovy. Jde vlastně o Nike, že s tou zlomenou ratolestí takový paradox vítězství a oběti. Nyní stojíme před barokním portálem, který je z doby rekonstrukce Karolína, kterou prováděl v období baroka slavný český architekt František Maximilián Kaňka. Tento portál byl původním vstupem do prostor Karolína, nyní slouží významným státním návštěvám. V roce 1348, kdy tehdy římský a český král Karel IV. Zakládá naši Alma Matris, tak v Evropě zuřil velký mor. V Itálii vymřela některá velká města, 2/3 obyvatel Sieny, polovina obyvatel Florencie a Čech se ten mor nedotknul. Je to taková aktualizace i pro dnešek, ale přesto ta situace nebyla jednoduchá, protože byla neúroda a Karel v tom roce zakládá Univerzitu Karlovu, zakládá možná hrad Karlštejn, zakládá Nové město pražské, tedy vidíme jistý optimismus právě v té jeho donátorské činnosti. A univerzita byla založena poněkud dříve, protože existuje papežská listina z roku 1347, 26. ledna, to je ta listina, kterou jsme nedávno vlastně získali, v níž papež Kliment VI, vychovatel Karla IV., dává svůj souhlas se založením univerzity, vlastně rok předtím, a bylo to na žádost samotného císaře Karla. To vlastní založení tedy pak je toho 7. dubna roku 1348. Univerzita byla založena pro 4 fakulty. Fakultu teologickou, fakultu medicínskou, fakultu juristickou a artistickou. Ta artistická vlastně předcházela těm všem ostatním fakultám a pro 4 národy. Ty národy nebyly národy jazykové, byly to národ saský, národ bavorský, národ polský a národ český. Nacházíme se nyní v jednom z nejstarších prostor Karolína, které vlastně bylo budováno také postupně. Původně sem do Havelského náměstí, nedaleko je kostel svatého Havla, tady byly městské domy. A ty městské domy pak přestavěl Johlin Rotlev, ten veliký palác, který byl jedním z nejmonumentálnějších středověkých paláců Prahy, dokonce tedy s arkýřovou kaplí, a ty prostory dostaly tedy nový charakter. Ta arkýřová kaple je dílem parléřovské dílny. Tyto prostory ještě prozrazují, že by mohlo jít o konec 13. počátek 14. století. Jsme teď v jedné z nejvýstavnějších částí Rotlevova paláce v předsíni, kam vstupovali návštěvníci, a ta předsíň je nádherně vyzdobena svorníky. Na těch svornicích jsou symbolická zobrazení, nachází se tam tvář, buď tvář divého muže, nebo
tvář poukazující na verejkon Kristův, protože právě to byla taková tradice, že nad vstupy do významných prostor byla tvář Kristova jako apotropájon, jako něco, co ochraňuje ten vstup. Připojíme si vstup do svatováclavské kaple. A je zde také krásný motiv lvice, křísící svým dechem mláďata, což je předobraz Kristova z mrtvých stání a vyskytuje se také velice často v sakrálních prostorech. Chtěl bych upozornit i na to okno, které známe v rekonstrukci v této podobě, také svědčí o té výstavnosti paláce. My pak plynule přejdeme do prostor té křížové chodby, která vlastně má takovou formu téměř klášterního ambitu. To bylo také pro ty prostory paláce příznačné, ta velká výstavnost těchto klenutých prostor. Snad jenom bych se ještě dotkl jedné věci. My ty prostory tady vidíme v rekonstrukci, která proběhla během druhé světové války a po ní, musím se přiznat, jako muž, který se zabývá památkami, ta rekonstrukce proběhla poněkud tvrdě. V čele této krásné křížové chodby je umístěn kříž z kararského mramoru. Jde o významné dílo bratří Maxů. Původně byl umístěn v kapli v aule Karolína. Bratři Maxové byli významní sochaři, kteří vytvořili řadu sousoší pro Karlův most. Nyní se, přátelé, odebéřeme do Fisku, kde si povíme, k čemu vlastně sloužil. Procházíme rozehlými prostorami křížové chodby, která slouží k výstavám. Nyní je zde velice zajímavá výstava věnovaná pramenům Amazonky, kterou uspořádala Přírodovědecká fakulta Univerzity Karlovy. Z prostor křížové chodby nyní vstupujeme do této klenuté prostory takzvaného Fisku, což byla pokladnice Univerzity Karlovy, která sloužila k uchovávání univerzitních cenností. Zde byla pověstná pokladnice, kterou máme vystavenou v expozici Univerzitní muzeu, a byly zde možná i insignie, byly zde cenné rukopisy a ten původní vstup byl z těchto míst. Tento prostor vchodu je druhotně prolomen a tento prostor byl rekonstruován v roce 1940, jak prozrazuje tento štítek. A chtěl bych upozornit na dva svorníky. Na tom prvním vidíme tři nohy, což bylo takové znamení obuvníků, ale v tomto případě to není cechovní znamení, ale poukaz zřejmě na Nejsvětější Trojici. A zde je růžice, symbol mariánský. S tímto prostorem byl také zpět prostor vězení pro studenty. To bylo v těsné blízkosti, protože univerzita měla svoji samosprávu, mezi níž patřil také pravomoci soudní, který vykonával rektora, příslušní tedy hodnostáři univerzity. Stojíme teď vlastně v reprezentativních prostorách Univerzity Karlovy a otvírá se nám tady pěkný pohled na dvůr, který je velice využíván zejména při promocích, protože je takovým oblíbeným místem focení u sochy mistra Jana Husa, který byl rektorem Univerzity Karlovy, a snad pro zajímavost vedle je umístěna na zemi taková destička, která připomíná, že v těch místech byla rakev s tělem Jana Palacha při jeho pohřbu. Jedním z nejkrásnějších míst Karolína je tato spojovací chodba, a to proto, protože jsou zde dva nádherné sloupy, které připomínají tvorbu
Josefa Plečníka, který pracoval pro Pražský hrad. Vidíme, že jsou to sloupy antické, protože právě i u základů univerzitního vzdělání vlastně je antická kultura, literatura a filozofie. Nyní se nacházíme v předsíni velké auly a tady bych chtěl upozornit na znak rodiny Rotlevů. Je patrně jedním z nejstarších architektonických článků Karolína. Pochází z poloviny 14. století, kdy Rotlevové ten dům získali. Vidíme tam právě toho červeného lva. Jinak na stěnách jsou tady barokní portréty pražských arcibiskupů, protože pražský arcibiskup byl velkým kancléřem Univerzity Karlovy. A ještě jedna památka je tady významná. To jsou vlastně alegorie, personifikace oborů věd, které jsou pěstovány na Univerzitě Karlově. Takže vlastně ti, kteří jdou na imatrikulaci do auly nebo zakončí své studium univerzitními grady, tak tady jsou reprezentovány ty vědy, které absolvovali. Středověký komplex Karolína prodělal leckteré změny. Ta nejzásadnější se odehrála v době baroka. U rekonstrukce toho celého komplexu stál František Maximilián Kaňka. A bylo to také proto, protože vlastně po těch středověkých dějinách, kdy univerzita se stala centrem reformního hnutí na konci a na počátku 15. století, působili zde takoví univerzitní mistři jako mistr Jan Hus, Petr Angličan, ale také Mikuláš Drážďan, tedy reformně naladění teologové. Po husitských válkách univerzita víceméně se stala takovým průměrným místem učení, že kdy po vlastně vydání dekretu Kutnohorského opustili zahraniční mistři, kteří reprezentovali oni tři národy, polský, saský a bavorský zemi a založili třeba univerzitu v Lipsku a další univerzity a pražská univerzita skutečně se stala trošku lokálním učilištěm. Trochu ta kvalita byla zvýšena v 16. století. Uvidíme v aule epitaf Matouše Cholina z Chotěřiny, což byl žák Martina Lutera, který vyučoval hebrejštinu, řečtinu a další jazyky, takže ta univerzita opět vlastně nabývala na věhlasu a jistě připojíme si je osobnost jednoho tragicky zesnulého rektora, kterým byl Jan Jesenius, který byl za účast vlastně na stavovském povstání popraven na Staroměstském náměstí, protože zde v Karolínu se právě v roce 1618 sešli zbouření stavové, že aby dohodli další kroky. A po polovině 17. století vznikla takzvaná Karlo-Ferdinandová univerzita, kdy Univerzita Karlova byla spojena s Klementínem, s učením Tovaristva Ježíšova, které přišlo do Prahy roku 1556. A znamenalo to zase jisté zkvalitnění výuky, ale také došlo k rekonstrukci budov. Teologové se vlastně přesunuli do Klementína a artistická fakulta, zatímco zde v budově Karolína byli juristi a medicínská fakulta. Nyní vstoupíme do prostoru velké auly barokním portálem, který pochází právě z doby té rekonstrukce v 17. a 18. století a byl jsem vlastně zasazen druhotně. Jsme nyní v jednom z nejvýznamnějších prostor Univerzity Karlovy ve velké aule, která prodělala řadu změn. V podstatě je to zde vidět, ten prostor vznikl odstraněním pater a vytvořením většího prostoru k univerzitním přednáškám a k univerzitním slavnostem. Ta aula během staletí prodělala mnoho změn. Součástí auly je
kaple, to je ona arkýřová kaple původního domu Johlina Rotleva. Ta kaple snad původně byla zasvěcena svaté Markétě, pak také svatému Kosmu a Damiánovi. Máme dokonce v muzeu dochován kalich a takový relikviářový kříž, ostatky svatého Nepomuckého a dalších svědců. Na této straně auly původně bylo auditorium, tedy tam uprostřed bylo křeslo pro rektora. Víme, že tam bylo také křeslo pro případnou návštěvu monarchy a nebo arcibiskupa. A tam visely dva obrazy Škrétovy, které zosobňovaly poznání přirozené a poznání zjevené. To poznání přirozené symbolizovala svatá Kateřina, patronka artistické fakulty, a svatý Jan, patron teologické fakulty, a vyslala tam také Imakuláta. Ten obraz Imakuláty se nedochoval na rozdíl od těch dvou škrétových obrazů, a proto, protože profesoři Karlo Ferdinandovy univerzity při svém nástupu do svých funkcí museli přísát na neposkvrněné početí Panny Marie, výjimku měli dominikáni, a také všichni studenti museli hájit povinnou tezi o neposkvrněném početí. Zde se vlastně promovalo až do dubna roku 1945, pak ten prostor byl celý vlastně proměněn právě architektem Jaroslavem Fragnerem. Po válce tedy bylo rozhodnuto tuto aulu rekonstruovat, a rekonstrukci byl pověřen opravdu geniální architekt Jaroslav Fragner, a on tuto aulu rekonstruoval v duchu takové demokratické, já říkám, vznešenosti. Jo, ta aula má skutečně jaksi tenhle ten punc, kdy se rozhodl, že vlastně obrátí ten prostor. To bylo důležité rozhodnutí. A aby potlačil trošku tu tvrdost toho původního stropu, tak zvolil ve stylu Arvára Alta, byl zvolen takovýto zvlněný strop, který, já vždycky říkám, připomíná také jakýsi pohyb myšlení, protože zde vlastně je auditorium, kde sedávají studenti, když imatrikulují, sedávají zde rodiče, že, a vycházejí tedy z těch dveří do prostoru té auly, kde jsou ony vědy, které budou studovat. Tady je naznačen ten pohyb myšlení, a pak vlastně, když zakončují své studium, tak vstupují do tohoto prostoru, kde je strop se znaky zemí koruny české. To je třeba říci, se znaky zemí koruny české. To znamená, že zde máme jak znak tedy království českého, moravskou orlici, slezskou orlici, a oba znaky horní a dolní Lužice. A jakoby vlastně skládali počet z těch svých znalostí právě zemím koruny české, tedy své znalosti teď budou věnovat této zemi. Při té rekonstrukci bylo také počítáno, že sem bude umístěna socha zakladatele univerzity Karla IV. Co je zajímavé, a vždycky to zdůrazňuji, že Karel Pokorný, který vytvořil tuto sochu, tak zde zobrazil Karla IV. Jako českého krále, ale on vlastně založil univerzitu jako římský král, že v té době ještě nebyl samozřejmě římským císařem. A ta socha je opravdu velice zdařilá, vyhrála právě tu soutěž, že, které se zúčastnil třeba i Otakar Švec, jehož návrh máme také dochován, a snad pro zajímavost, na tom plášti Karla IV. Jsou vinné hrozny, protože Karel IV. Zakládal také vinice. Jinak to auditorium má opravdu takovou symbolickou funkci. Je zde vlastně sedadlo pro rektora,
pro děkana, že pak dole pro kvestora a další hodnostáře a hlavně pro pedely, o níž budeme ještě hovořit. Té aule dominuje nádherný gobelín Marie Tejnicerové podle návrhu Vladimíra Sichry a na tom gobelínu vidíme jednu podstatnou věc, která je s univerzitou spjata, o níž tedy je třeba také mluvit, a to je pečeť Univerzity Karlovy. Na té pečeti vlastně svěřuje do ochrany univerzitu Karel IV. Českému zemskému patronovi, primáriu sboru českých zemských patronů svatému Václavu. A vždy říkám, že si Karel IV. Tak svého založení vážil, že svěřil naší Alma Matris právě do rukou světce, kterému svěřil osudy naší země. Jinak na tom gobelínu vidíme ono káže se zakládací listiny, jsou tam výňatky z té zakládací listiny, jsou tam variovány znaky zemí koruny české a nahoře pak jsou také symboly vlastně fakult. Je tam ten pelikán, který připomíná lékařskou fakultu, jsou tam váhy, které připomínají právo, je tam ten orel, který odkazuje k teologii a je tam ta hvězda, měsíc, které symbolizují vědy přírodní. Zajímavá je i ta vlajkosláva, která je zde. Tady chci jenom připomenout jednu věc, že i v době totality, jak tedy hnědé, tak rudé, zde nebyly žádné symboly jak nacismu, tak komunismu. Vždy tady byla vlajka československá, potom česká a vlajka Prahy. A my jsme tam ještě přidali přirozeně vlajku Evropské unie, protože univerzita jaksi je organizací, která velice vlastně vítá to, že jsme se stali součástí sjednocené Evropy a je propojena s ostatními univerzitami v Evropě a ta myšlenka je tady také vyjádřena. Jedna vlajka i za socialismu, jedna česká vlajka tam chyběla. Byla to údajně vlajka, do které byla zahalena rakev Jana Palacha. A takovým zvláštním tedy prostorem je pak ta arkýřová kaple, do které se půjdeme podívat a pak se také budeme věnovat varhanům. Součástí auly je arkýřová kaple zasvěcená původně svaté Markétě k svatému Kosmu a Damianovi, což byli patroni lékařů. Tady je třeba říci, že každá fakulta měla svého svatého patrona, právníci svatého Ivona, artisti svatou Kateřinu a teologové svatého Jana. Ostatně fakulty juristická a fakulta medicínská si také vystavili sousoší na Karlově mostě. A tahle ta kaple také prodělala mnoho změn. Velmi významná je ta výzdoba vnější, kde jsou vlastně znaky Rotlevu, ale také znaky pražských arcibiskupů a ty detaily prozrazují, že je dílem parléřovské dílny. Zde máme velice významnou památku, která sem byla přenesena pravděpodobně z kaple Božího těla, podle jiných z betlémské kaple. Jde o epitaf jednoho z významných profesorů Karlovy univerzity, Matouše Cholina z Chotěřiny. Tento muž byl žákem Martina Lutera ve Wittenbergu a vidíte, že je tady řecký nápis. On byl excelentním znalcem jazyků a patřil skutečně k významným univerzitním osobnostem. Důležitou součástí této auly jsou varhany. Ty jsou skryté na té kruchtě a my vidíme jenom varhanní skříň, která pochází z jezuitského kostela v Chomutově, pravděpodobně nikoli z kostela samotného, ale z oratoře a bude nahrazena novými varhanami, které jaksi budou znít přímo do auly a ještě tam vidíme parapet, na něm jsou zobrazeny múzy. Stojíme nyní před středověkým portálkem, který se nazývá Husova branka. Pochází skutečně z období středověku, je asi starší než osobnost Husova
A touto brankou vcházejí při promocích studenti a univerzitní funkcionáři do auly a také při dalších univerzitních slavnostech významní hosté. A nyní vlastně přejdeme do prostor šatny. Jsme v prostorách takzvané tedy rektorské profesorské šatny, kde jednak jsou trezory, kde v nich jsou uloženy insignie jednotlivých fakult, rektorská insignie, ale také katení řetězy, které nosí při akademických slavnostech a při promocích akademičtí funkcionáři. Jedním ze symbolů univerzity jsou univerzitní taláry. Univerzitní taláry nosí akademičtí funkcionáři a také profesoři, docenti a další vyučující. Ty taláry se odlišují svojí barvou pro profesory a ty, kteří nejsou tedy univerzitními činovníky, tak jsou taláry černé s černými barety a pro rektora, prorektory jsou taláry v červené barvě. Je v tom i jistá symbolika, protože ve středověku byly takové tři moci. Sacerdocium, církev, impérium, král a universitas. Takže i v tom je jakási vlastně symbolika, že? A ty taláry Univerzity Karlovy, jak vidíte, tak jsou poměrně prosté. I rektorský talár je velice prostý, má jenom kožešinu a když si to srovnáváme třeba s některými taláry těch nových univerzit, zejména na Slovensku, tak právě tady zase opět vidíme tu jakousi demokratickou znešenost a tradici Univerzity Karlovy. Je také zvláštní to, že vlastně nejbohatší taláry mají pedelové. Tady ve středu je takový krásný talár pedela rektorského, protože máme opravdu 5 medicínských fakult, tedy nejpočetněji zastoupený na Univerzitě Karlově, tak proto mají i takový trošku zvláštní talár, je vlastně v barvách rektorských a má také hermelín, což ostatní taláry nemají. Takže vidíme, že jaksi je tady jistá subordinace i v tom zobrazení. A uvidíme, že jistá subordinace je pak také v podobě těch katelních řetězů, protože ten nejznešenější je tedy ten řetěz rektorský, pak jsou prorektorské, děkanské a tak dále. Ta tradice těch řetězů, na níž je vždy medailon, na rektorském řetězi je medailon, kde na té přední straně na averzu je výjev z pečeti Univerzity Karlovy a na druhé straně pak je vlastně symbol rektorského žezla a také datum a text, protože tento rektorský řetěz vlastně věnovalo České vysoké učení technické poté, co historické insignie a také některé historické řetězy, rektorský řetěz a některé listiny vlastně odvezli Němci a nejsou dodnes nalezeny. Ta medaile je z masivního zlata, samozřejmě máme ještě kopii, pak jsou to řetězy prorektorské a dalších funkcionářů, na těch prorektorských je také motiv s univerzitní pečetí, ale tady je vlastně takový trilob symbolizující možná nejsvětější trojici, zatímco tam je kvadrilob symbolizující 4 fakulty, které stály u základu univerzity a pak jsou medaile dalších univerzitních funkcionářů, kde je vlastně ta socha Karla IV. Od Hénela postavená k tomu výročí univerzity v roce 1848. To je ta socha, která stojí na Křižovnickém náměstí. Jaká je tradice těchto řetězů? Vlastně můžeme říci, že jeden z prvních, kdo ten řetěz užíval, byl
Jan Jesenius. Je to taková vlastně renesanční tradice, kdy v Jáchymově se dělaly medaile. Víme, že velice oblíbené byly takzvané braut portréty, to znamená, že vlastně nevěsta a ženích si nechali zhotovit medaile, jak si se svými portréty si pak vyměnili a nosili je zavěšeny na krku. Takže ta tradice těch řetězů je skutečně od toho 16. století. V té místnosti jsou také některá umělecká díla. Je zde návrh od Jana Boucha na vitraj pro kapli, protože, jak jsme viděli, tak tam jsou jenom dekorativní vitraje. Na té vitraji je mistr Jan Hus. Naštěstí tedy ty vitraje nebyly realizovány. Já řeknu i proč, protože ty některé návrhy nebyly zrovna nejpodařenější. Byla tam taková ta nejdlého teze pojetí osobnosti mistra Jana Husa, kdy dědicem husické tradice jsou milici v roce 1948 a ti tam byli také zobrazeni, takže naštěstí k tomu nedošlo. My jsme se vlastně také umístili v době Karlova výročí v roce 2016 tento veliký obraz od Jakuba Šikanédra, který nám zobrazuje Karla IV. Jako podporovatele věd a umění. Nyní se nacházíme v prostorách takzvané malé auly, což je prostor, který slouží k zasedání akademického senátu Univerzity Karlovy a zasedání vědecké rady. Odehrávají se zde také významné konference a tento prostor je vyzdoben barokním obrazem, který pořídila lékařská fakulta, pravděpodobně hrabě Lev z Ersfeldu, což byl jeden z rektorů Univerzity Karlovy. Jak prozrazuje ten nápis na tom rámu, jsou tam zobrazeni patroni lékařské fakulty Kosma a Damian, jak léčí nemocné morem, protože tam je také svatá Rozálie jako patronka protimorová a vlastně svatý Josef jako patron umírajících. Takže ten obraz je v této covidové situaci docela aktuální. Jinak na stěnách zde jsou rozvěšeny obrazy významných rektorů a pražských arcibiskupů. Jsou to díla i velice významných umělců, jako je třeba Petr Brandl, od něhož je obraz arcibiskupa Kindburka a nachází se zde také obraz jednoho významného rektora. Už jsem o něm před chvilkou mluvil, je jím Lev z Ersfeldu, což byl slavný lékař. Je známý vlastně tím, že byl členem komise, která ohledávala ostatky svatého Jana Nepomuckého a byl to on, který vzal tu lebku světcovu a z té lebky vypadla měkká hmota. On měl vlastně sebou skalpel a tu měkkou hmotu nařízl a konstatoval tedy, že je čerstvá a také to byl on, který jaksi se domníval, že by to mohl být jazyk svatého Jana Nepomuckého. Dneska víme, že to byla mozková tedy hmota. Přecházíme z předsálí velké auly, jdeme okolo vstupu do velké auly, do vlastně auditoria a přicházíme do reprezentačních prostor Univerzity Karlovy a dominují zde některá umělecká díla. Je to zejména tento velký obraz, který objednala lékařská fakulta. Tomu obrazu dominují dvě postavy, Kosma a Damian, patroni lékařů, kteří uzdravovali dole, právě ten motiv toho uzdravování je zobrazen. Je zde také svatý Václav jako patron Univerzity Karlovy a povšimněte si také těch dvou andělů s tím mečem, na kterém je ucho svatého Václava, což vyplývá vlastně z jedné ze svatováclavských legend, že a je to takové připodobnění ke Kristu. Ten obraz byl někdy spojován s Janem Jiřím Hajnčem, ale dneska jaksi je spíše spojován s některým nějakým neznámým malířem z těch 70. 80. let 17. století. Umělecky nejvýznamnějšími díly
na univerzitě vůbec a v těchto prostorách samozřejmě jsou tyto dva obrazy. Namaloval je slavný český barokní malíř Karel Škréta, který studoval v Itálii, byl to vynikající portrétista. Je to obraz svaté Kateřiny, patronky artistické fakulty, a obraz svatého Jana Evangelisty, který píše na patmu knihu Zjevení, a mezi jeho atributy patří vlastně orel. Tyto dva obrazy visely původně v aule Univerzity Karlovy. Vedle obrazů Karla Škréty zde máme i další významná díla, jako je toto ukřižování ze 17. století a také tento obraz Nejsvětější Trojice, takzvané In Gloria, ve slávě, který byl také někdy připisován Karlu Škrétovi, ale spíše to je jeho následovník, a snad pro zajímavost jsou zde také vyobrazeni čeští zemští patroni a krásně také svatá Cecílie s těmi varhánkami. Nyní vstupujeme do prostor, kde jsou portréty rektorů po roce 1989. Portréty rektorů, to je hluboká tradice sahající do 17. století a možná i ještě starší. Každý z rektorů má nárok na malovaný portrét. Zde například vidíme nádherný portrét pana profesora rektora Wilhelma od Dagmar Hamzíkové, a zde je portrét předposledního rektora Václava Hampla od Miroslava Houště. Na té druhé straně je portrét Radima Palouše, takový trošku civilní. Tady třeba připomenout, že každý ten rektor je nějakým způsobem charakterizován, jeho povolání, jeho původ a z jaké je fakulty. Matematici většinou stojí, že právník je tady zobrazen a historik je vlastně jak téměř trůní, za ním je draperie, což bývalo součástí historických francouzských portrétů, a Radim Palouš jako filozof je tady zobrazen v takovém prostém gestu a Václav Hampl v taláru s takovou jaksi vizí do budoucna. Přicházíme do prostor vlasteneckého sálu, nazvaného vlastenecký proto, protože zde vlastně zasedala společnost nauk Františka Josefa, která je vlastně takovou jakousi předchůdkyní Akademie věd, a vlastenecký se nazývá proto, protože na stěnách vidíme bysty významných vlastenců a profesorů Karlovy univerzity. Je zde profesor Purkyně, významný lékař, František Ladislav Rieger a Mnižek Martin Pelcl a další významné osobnosti. Jsou zde také dva obrazy od Antonína Machka, z nich to jsou také významní mužové, doktor Pressel, významný přírodovědec, a profesor Fischer. A tomu sálu vévodí portrét Tomáše Garrigua Masaryka od malíře Petrse, a ten sál vlastenecký vlastně byl zrekonstruován poměrně pozdě. Byl zrekonstruován až v 60. letech a na té rekonstrukci se podílel pan architekt Šantavý. A možná jste si také všimli toho velkého koberce, který je tady. Tento koberec původně byl určen pro Pražský hrad, ale tam se nějak nehodil, byl vytvořen Jedličkově ústavu, a jsou tady zobrazeny nejvýznamnější památky a města v naší zemi. Vidíme zde Pražský hrad, vidíme zde chrám svaté Barbory v Kutné Hoře, Mělník, že, a celou řadu dalších významných památek z celé republiky. Tu naši prohlídku Karolína zakončíme symbolicky před vstupem do pracovny pana rektora, a tady je třeba říci, že vlastně
pracovna pana rektora a místnost pro akademický senát, tedy dva zdroje vlastně moci Univerzity Karlovy, že protože rektor a senát, to jsou ty rozhodující orgány, tak symbolicky sídlí nad tou novou částí, nad tím vstupem, který projektoval právě architekt Jaroslav Fragner. Já vám děkuji, že jste zhlédli toto mé povídání o Karolínu.